Krásné páteční ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované, tak jsme se zase dočkali, uteklo to jako voda. Máme tady pátek, pro většinu lidí poslední pracovní den a ti z vás, kteří budete muset do práce, tak se nebojte, budete stávat s mými ranními zprávami nebo v neděli, co týden dal. Přátelé, jdeme na to, zpráv je poměrně hodně, samozřejmě musíme zase začít v zemi zaslíbené, protože tam ty zprávy se chrlí po desítkách, po stovkách denně a trošku to protřídit, aby se v tom člověk taky vyznal, to je šílený. Ukrajina chce dostat z ciziny své bojeschopné muže. V České republice jich jsou desítky tisíc. Já bych se vůbec nebál dát tam 5-0. Já si troufám tvrdit, že bojeschopných mužů je v České republice kolem 200 tisíc. To je můj osobní názor. Myslím si, že nebudu tak daleko od pravdy, protože vycházím z oficiálních čísel cizinecké policie. To je 726 tisíc Ukrajinců přihlášených v České republice. S tím teda, že když budu brát v potaz, co říká Vykulenec, tak 2/3 z toho jsou ženy, děti a starci. To mě vždycky přijde takové úsměvné malinko. Každopádně to prostě vychází na 200 tisíc a tak to bude. Česká republika jasně sdělila ústy Petra Fialenka, že nebudeme vydávat tyto muže, ani když přijdou na ambasádu, tak je tady necháme úplně v pohodě, bez dokladů, to není žádný problém a ještě je přijmeme k policii například a podobně. No jo, takhle to je, přátelé. A víte proč? Protože Petr Fialenko je ukrajinský premiér, takže oni jsou tady vlastně doma, takže není třeba, aby šli do války. A válka to je nebezpečná věc, přátelé. Tam můžete i umřít, že jo? Kdo by to byl řekl? Jenomže váleční štváči jedou ve velkém, hned další zpráva na to navazuje. Pluk Azov, to jsou ty fašisti, se pustili do Spojených států amerických, vadí jim zákaz přístupu k americkým zbraním. No to je opravdu zvláštní. To je opravdu zvláštní, že Američané jim to nechtějí svěřit. Opět to dává jasný signál, jak říká Petr Fialenko. Vysílá nám to jasný signál, že tam jsou poradci ze Spojených států amerických a to, co jsme tady několikrát říkali, přátelé, ty systémy některé jsou tak složité, že učit se to trvá třeba rok a půl intenzivního kurzu. Ať jsou to letadla, ať je to systém Patriot a další jiné systémy, tak to se člověk nenaučí za týden. Takže je jasné, že tam ti poradci jsou. Hned se podíváme teda do Spojených států amerických. Tvrdý zásah proti protestům je selháním univerzity, říká analytik ze Spojených států amerických, o co jde. Dalších 300 studentů a studentek bylo zatčeno v kampusech, tentokrát si myslím, ne, je to tak, je to Los Angeles. A v podstatě, to jsem taky rád, že si vstal, Artíku, a co si budeme povídat, tak vždycky tam jsou nějaké protesty, Black Lives Matter a tak dále. Teď je to zase za Palestinu. Co čekali? Že budou všichni mít zavřené oči a budou koukat na tu genocidu. Když se to nelíbí samotným Izraelitům, tak jak se to potom může líbit někomu jinému? Já znova opakuji, dneska nebo zítra předpokládám útok na Rafách a to bude masakr absolutní, přátelé. Takže v tomhletom já mám celkem jasno, i když chápu, že se to spoustě lidem vůbec nemusí líbit. Rovnou navážu na Německo, somálský pirát, který žije 10 let z daní Němců, z poplatníků daňových a dělá na ně dlouhý nos. Deportace se bát nemusí, protože u soudu v Hamburku opět došlo k odročení. Je to opravdu vtipné tady to sledovat. To je tak, když se dostanete z humanity do pseudohumanismu a v tom tady žijeme, to znamená pustíme sem kdejakého doktora a fyzika z Eritreje a pak se tady divíme všichni, že se tady páchá násilná trestná činnost a ještě na to doplácí daňový poplatník. A teď je úplně jedno, jestli to je v Německu, ve Francii nebo u nás, protože tohle to způsobila Evropská unie tím, že řeší tady nesmysly, jako je Green Deal a spol, jestli doma náhodou nemáte špatný kotel a zateplování budov, to jsem zvědavý, jak to budu dělat u kostelů a podobně. Každopádně tohle to měli řešit. Tohle je podstatná věc.
Zpátky na Ukrajinu, přátelé. Záběry ukázaly apokalypsu v ukrajinském čase v jaru. No, tak vypadá to tam jako vybombardovaný Stalingrad, v podstatě jako jakékoliv jiné město, které je v té válečné vřavě. A Rusové postupují. Teď se více zaměřují na tu z jejich strany, teda jeho západní část, z naší strany jeho východní. To znamená, budou se chtít dostat k Oděse. To je naprosto jasné, budou chtít odříznout Ukrajinu od přístupu k Černému moři. Proto také Ukrajinci zintenzivnili ty raketové střelby na Krym a podobně. Takže myslím si, že se to nedá zastavit, na což navazuje další zpráva. Kdyby Rusko prolomilo frontu, tak ono ji prolomilo. Je možné vyslat na Ukrajinu vojáky, tvrdí Emmanuel Macron. Tak Emmanuel Macron toho tvrdí spoustu. Bohužel myšlenek je hodně, marně hledají mozek. V tomto případě tady říkám celou dobu, že tam je francouzská cizinecká legie, takže nevím, koho ještě dalšího tam chce posílat, pokud tam půjdou oficiálně vojáci ze Severoatlantické aliance, tak tady máme třetí světovou válku. To je prostě holý fakt. Navážu T-14 armata, to je moc hezký ruský tank, může svým kanónem zasahovat nejenom pozemní, ale také vzdušné cíle, a to až do 8 kilometrů. Tak jsou ti Rusové zastaralí, chudáci musí vykrádat ty myčky a pračky, aby měli ty čipy. V každém případě těch tanků nenasadili moc na Ukrajině, pouze několik kusů, protože mají stále poměrně dost staré sovětské techniky, která jim na to bohatě stačí na tento způsob boje. Jak jsem tady říkal už několikrát, dělají z nich ty želvy, ruší GPS signály a tak dále. Vysmívali se tomu blogeři vojenští. Já jsem o tom poprvé mluvil někdy před měsícem, myslím, přátelé. A dneska už ten mainstream říká, že to je velice chytré. Tak to je takový zajímavý vývoj a otočka. To uvidíte, jak ti Rusové se začnou přibližovat, tak jak ta média úplně otočí. Spojené státy americké oznámily obří balík sankcí proti Ruské federaci a zemím, které pomáhají jejich vojenskému průmyslu, včetně Slovenska. Jo, to je prostě opravdu vtipný. Američané, vždycky je to tak, přátelé, že raněná kobyla kope. To je jasné. A Spojené státy americké jsou z ekonomického hlediska naprosto vyřízení. Jenom pár čísel. Ještě nemám čísla samozřejmě za duben, ale deficit státního rozpočtu Spojených států amerických přesahuje 34 bilionů dolarů. Nepředstavitelná částka absolutně. A zvyšují úrokovou sazbu. Inflace neklesá tak, jak předpokládali, a uměle drží silný dolar. To je celé. A ta bublina prostě dříve nebo později musí splasknout. Evropská komise vyšetřuje Facebook a Instagram kvůli dezinformacím, protože si dovolí tyto platformy, jako je Meta v tomto případě, Zuckerberg, tak si dovolí říkat moc svobody, přátelé. Musí se to utáhnout, jo, abychom si náhodou nevyskakovali a neříkali, co si myslíme. To vůbec, to se nehodí dneska, bych úplně zavrhl. Tato zpráva vás bude hodně bavit. Vím, že i ve večerních zprávách jste to psali někteří v komentářích, já jsem vám na to odpovídal. Je to opět potvrzení toho, co říkali vojenští analytici a my jsme se tady o tom bavili před rokem. Náklady na životní cyklus F-35 se nedaří srazit. Stále stoupají na 1,7 bilionu amerických dolarů. Protože ještě prodluží o 10 let, takže tam máte údržbu v tom, servisy, náhradní díly, technika a tak dále. To je prostě letadlo, které si nemůže dovolit ani milionář nebo miliardář, ale Česká republika ta si je dovolit může. Ještě je nemáme, už jsme zaplatili nějakou tu splátku
Zalezli jsme do análního věnečku správně, tak jak se to má dělat. No a tohle to bude výsledek, přátelé. Tak. Po volbách zrušíme důchodovou reformu, říká Karel Havlíček. Tak jedna vláda něco udělá, další to zruší, pak to zase udělá a zase zruší. Co se týče důchodové reformy, tak tam musí být kontinuita. Já tomu neříkám reforma, ale desforma, vůbec nic to nevyřešilo, malinko to zbrzdí dluh. Kdyby ty vlády nekradly, tak je tam peněz dost, to víme. To se jako o tom nemusíme bavit, přátelé, to si myslím, že každý, kdo má trojciferné IQ, tak tohle to chápe. A je třeba to nastavit napříč politickým spektrem bez ohledu na to, jestli tam je Petr nebo Pavel. Nebo Petr Pavel. Důležité je tu důchodovou reformu udělat tak, aby byla pro lidi, aby byla spravedlivá, protože já vždycky, když je to období těch daní, jo, tak jsem takovej dost nervózní, protože platím poměrně dost peněz i na sociálu, na zdravotním a tak dále. A mě by zajímalo, kam to jako jde. Když mi tady furt vyhrožují, že nebude mít důchod, naše ročníky 80, 84 a tak. Takže, přátelé, nechám to otevřené. Já vám každopádně přeji, ať máte krásný den, úspěšný den. Uvidíme se dneska na kávě s Vojtěchem. A večer se těšte na zbrusunový pořad Letem světem, na kterém chci, abyste se podíleli hlavně vy. Přátelé, mějte se krásně.